Máme tady šťastný nový rok. Dej like a odběr. A děkuji ještě moc za 800 odběratel. A my už jdeme na rok 2026. Máme právě nevím kolik hodin, ale tak typu 8. Takže my tady máme tady trošku jako špitek. No, špitečky, jo. Dětský, dospělácký. Čtverte. Jeste, píte, vítejte. Dostal vadu, někdo doma, dětský, jo? A dneska je rok 2026. Se budu vydat. A tam už se to trochu viděli. Vzadu tak bliká, tak je. Tyjo, a kdo bývá na tém, na Goliášovém? Těmto? Tam se svítí. Tohle to je sníh. Sorry lidi, ale kam už to slyším. Už to začíná. Rok 2000. Už to začíná. Tak pojďme. Máme tady šťastný nový rok 2026. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok? Šťastný nový rok. Jo. Šťastný nový rok. Kdy už to začíná. Co to je? To může jít ty večer. Šťastný nový rok. Tak bych asi zabrzdil. Tak jak já doma. Užijeme. To je divný, já jo. To si nebude smát. To já tady úplně Viděl jsi to slyším. zabaloval jako... Počkejte, jak lidi to někdo bude vzadu. Jo, kámo. Viděl jsem to tady v okně. Jo, kámo, tam jsou nějaký. Tam jsou taky. A tady by mělo být taky vzadu někde. To je další jakýsi. Nic, ale tam je vzadu. Nevím, jestli to vidíte, ale fakt šťastný nový rok. Tam je obrovský. GG. Jestli to vidíte v tom okně, a tam je stroj, tam je. A tam je taky, tam to je vidět líp. A tam jsou stromy, takže tady to může vidět někdo. Jo, tadyk. Jo, tadyk vidět. Tady taky máme. Teď čistý, za 2026. Musíš se přečet. Nechci, já se bojím.
Může 3, 2, 1, ne, já se bojím. Tak já zakřičím s tebou. 2, 1. 2020, už křič. Ne, tak já sám. Tak jo. Křičet se. V tom okně to tam jde vidět, kámo. Co tam vzadu, kde si, já to nevidím. Mami, já to nemám, to odpalovací. Yes. Je to dobré. Ty to můžu taky? Jasné. Budeš si párek. To bude raketka. Kámo. Co to udělá takové malinké? Jo. Co to je? Ty jo. Ta bylo. Určitě to bylo. To mi zapálíš ještě tohle. Na zapálení tady. Ty co můžu? Na, Vicky, na. Sebi opatrně. Mám tě natočit? Ne. Jo. Tak počkej. Tak jsem tuto. Počkej. Ale musíš to mířit tam. A hlavně se netoč s tím. Tato! Tato! Miky, pojď sem, Mikulášu. Pojď sem. Kdy to dal? Ten spodní. Počkej, jak si měli? Ano, já nevím. Konec. Musím dělat. Polož to na zem. Na. To bojím, kámo, ale... Udí. Máme tady šťastný nový rok. O, tady jde bomby. Ty mi... Jako abyste neříkali, je to i 24 hodin, ale i 6 jsme odpalovali na hasičáku, takže to bylo petardy, no. Čiží. Teď nikdo nic neodpaluje. Tam něco vzadu, kamo, tam to bouchá, kamo. Jako vidíte, jak tam blíká. Tady se nesou obrovské. Mami! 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 Mami, tam teď budou velké. Takže jde auto kam. Kam se dá se do něho stople, ale já vím, že jste to neviděli, ale to je všechno a zatím. Čau.